Tak ono je to těžký pro nás, pro všechny, nejenom pro mě, já už jsem něco prožil, že jo, ale ty hráči se dostávají zase do takového tlaku nepříjemného těch proher a všechno kolem nás, ale takový je fotbal prostě, musíme se s tím vyrovnat a musíme to urvat více než fotbalem nějakou bojovností, prostě přístupem, nasazením, a ten fotbal je takový, že vás potom odmění, když takto se chováte. Boleslav přivedla 7 nových hráčů, z toho, když se podívám, tak jsou tam vlastně 4 defendeři. Tata je uprostřed, Fulnek vlevo na beku a super 2 stopeři, že jo, Hájek s Jugasem, který já jsem měl ve Zlíně. Jsou to opravdu výborní defendři uprostřed, ale to neznamená, že je nepřekonáme. Vepředu Mešanovič, jo, což je zase jako hráč, který ve spojení s Komličenkem je obrovsky nebezpečný. Je otázka, jestli nastoupí od začátku. No a tradičně Mára Matějovský, to je režisér hry, a zase uvidíme, jestli bude od začátku, ale to mužstvo těma výsledkama vlastně ukázalo, že chce zaútočit do té první šestky, je velice nepříjemný, zpevnilo obranu, takže je obrovsky posílený, ale nic nemění na tom, že my to utkání vyhrajeme. Tak jsou to charakterově výborní kluci, jeden levák, druhý pravák. Jo. Vynikající jsou ve hře ve vzduchu a v osobních soubojích, ale samozřejmě my je známe dokonale. Trenéři oba dva, jsme s nimi pracovali několik let, takže já věřím, že se tam dostaneme přes ně. Tak já jsem byl kritický velice k tomu, jak jsme se chovali potom za stavu 2-0, jo, kdy jsme měli tam jednu situaci, asi jednu z nejlepších v tom utkání, kdy jsme mohli průnikovou přihrávkou mezi stopery se tam dostat k Uzmanovičem, to jsme nezvládli a opak inkasovali jsme ještě 2 góly a je z toho 4-0. Když je to 2-0, tak člověk řekne, jo, 2-0 Slavie je v laufu, prostě má výborný mužstvo a další hráče na střídačce, který nám ukázali, že i ta střídačka je obrovsky silná, ale to, že jsme dostali 4 a ty poslední 2 góly, tak to je neúcta k fotbalu. Spoustu gólů jsme dostali jednotlivci, byli nezodpovědní v daném momentě. To znamená, navážou se na hráče, který tam vbíjá, a prostě my to těm hráčům ukazujeme. Není to zodpovědnost, hlavně v té defenzivní části. To znamená to, co jsme dělali počas toho ročníku, kdy hrozil sestup, kdy jsme byli zodpovědní, dřeli jsme a nebyl problém uběhnout navíc 5 metrů, tak my teď těch 5 metrů vypustíme místo, aby jsme je doběhli a toho soupeře eliminovali. Tím se dostáváme potom těmi brankami pod tlak a to mužstvo už těžko se z toho dostává. Spíš byla taková, abych řekl, jo, jsme tam někde nahoře, prostě ano, patříme tam a blablabla, kdežto ono je to trošku jinak, prostě pokud vy nehrajete ten poctivý fotbal, ty rozdíly mezi těma mužstvama jsou minimální. Jsou první 3 mužstva, které jsou silný, a ten zbytek prostě tam nevíte, který ten manšaft, ten daný moment, jakou má formu, jak bude zodpovědný, jak ty hráči si to uvědomují. Takže my jsme zlehkovážněli a říkám, místo 5 kroků dozadu navíc, tak jsme 5 kroků ubrali a tam je ten problém.